Takže servus lidi, já vás vítám u dalšího videa z Protektoru 2021. V minulém videu jsme se podívali, jak to na takové akci chodí a dneska se podíváme na záběry ze zbylých dní. Pokud ses na tohle video těšil, tak určitě hoď like a pokud ses netěšil, tak ho dej taky. Pokud tohle video budeš sdílet, tak legenda praví, že už se ti nikdy nevyserou kola v kvéru. Děkujeme. V tomto videu to nebudeme tolik okecávat a jdeme rovnou do akce, respektive pro dřevo, které se v dole vytěží kousek od naší vesnice. To je přetá žába. Jelikož jsme šli jen dva, obavy z toho, že si pro dřevo bude chtít jít někdo další a vcelku jednoduše nás tam vysype a dřevo ukradne, byly na místě. Tak zčekně si tam náhodou není to. ...35, ale zčekně se tam není ještě tato, co byla ve 4. Každopádně, jak můžete vidět, tak hledat nepřátelé kolem dolů bylo jako hledat českou večerku, takže dřevo bylo naše. Surové. Tak co už všechno máme postavený. Vidíte fotku rovnou třeba. Zachránka. Nemocnice. Minaret. Minaret. Ješita. Drahý budou. O několik hodin později přišel jeden z mnoha útoků ISAFů na naší vesnici. Jeden zbíhá dolů, jo? Hele, tamhle naproti, jo, přímo, na horizontu. Zde jsem zaslechl něco jako gougem, což vůbec nevím, co mělo být a znamenat, ale zřejmě pravděpodobně to mělo být tohle. Hele, jako já si myslím, že tahle strana je krytá, že oni musí sem a tady mi už je to, takže asi bych se nepouštěl k ním nějak tam na toto. Do ruky? Do nohy. Bych to chtěl. Tak já to zastrčím. Jo, jsme to spadli. Dík. Nápor ISAFu byl hnusný, asi jako manželka vašeho souseda, která je tak hnusná, že jí soused raději bere sebou do práce, aby jí nemusel dávat pusu na rozloučenou. Ale i tento útok se nám podařil odrazit, ačkoliv jsme utrpěli nějaké ztráty. OK, po odražení útoku jsme se vydali na přátelskou návštěvu do Samoku, kde by nás měl čekat Mary a Kijudo. Salam aleikum. Můžete pozdravit kamarády. Jo, jste nějak ozbrojení? Ne, a, můžete prohledat. Akorát. Padná zbraň. A máte řidičský průkaz? K autu? Mám. Já řidič nejsem. Ano, a můžu ho vidět? Asi nejsem úplně jistý, jestli půjde. Já si myslím, že by to šlo. Jo, bakšiš, třeba všechno vidět. Jo, asi nepůjde.
všechno vidět. Zapomněli jsme ve vesnici. Poplatek za vesnici. Poplatek za zapomněl vyklivost. Prejdíte, ne? Pojďte k nám. To sice možná, jo, ale... Čau. Čau, čau. Čus. Tak nás provedete. Já jsem vás tam právě viděl na tom checkpointu. Následná procházka mezi vesnicima se neobešla bez menší šacovačky. Rukavice, multifunkční šátek. Jo. Vesta. Mobil. Tady je vesta. Salám alejkum. Tady mi to přijde úplně hrozně hnusný. Je to asi cringe. Na takovým hnusným místě. Hororový. Vyhulujem zobáky, no. Zároveň v Bakaru měli svůj stánek i kluci z EPS Airsoftu, takže jsme tam mohli v klidu pokecat i o jejich nových zbraních. Tak to máme vládního tůra, tak máme majora. To je vlastně vyšší level, tam je CNC-čkej Mechamox, ta je naladěná na 160 metrů za sekundu, tam prostě tu už je lepší na takový ty. Jako naším cílem nebylo udělat prostě tu nejsilnější pušku prostě co je, držíme se nějakých rozumných limitů, co se dneska v těch akcích objevujou, ale prostě cílem je opravdu ta spolehlivost. No, protože si vždycky, když necháš udělat o technika, nebo prostě se necháš udělat nějakým softshopu, teď každý ten, že jo, ten setup je prostě nějak individuální, jo, prostě co chvíli to řešíš, co chvíli to opravuješ. Jo, tyhle zbraně jsou vlastně navažený tak, že jsou předimentovaný hlavně vlastně na těch výkonech, co mají prostě vydržet půl a prostě jo, dva, tři, prostě fakt tak nemusíš nic řešit a v případě samozřejmě se něco podělá, tak jako jsme vyskupili na jednu, čili se vysovat, prostě jako jsme naše zbraně, nevím, jak se to dělalo, co tam je a tak dále. Následně jsme se vydali i do hlavního města Sarkány, kde během průběhu dne seděly dost zajímavé věci. Byly tam demonstrace, byly tam různý únosy i útoky. A zde vás asi trošku zarazí ten pohled té kamery, jelikož já jsem si vlastně tu kameru dal do ledvinky, abych ji neměl na hlavě, protože jak jsem říkal, byli jsme v tom hlavním městě, kde bylo spoustu lidí, děly se tam dost divné věci a mít kameru na hlavě by bylo jako pěst na oko, takže jsem na sebe nechtěl úplně upozorňovat a proto jsem si ji takhle skryl do té ledvinky, kde sice není to moc optimální, ale tak to, co se tam zhruba dělo, aspoň uvidíte. Děkuji. Jdeme na koza. Jdeme na kozy. Bratře, pojďte s námi tady. Pojďte s námi. Jste ji opustili, my jsme jí dali lásku. Jo, koza. Budete brát na hata, my jsme jí dali oblečení. Přesně. Tahle ta koza odklonila celou jednu ISA v koloru. Přesně tak. To je hrdinická afgánská koza. Teď bychom mohli přitvrdit. Jo, což o to. Nechte do kusy nekoukat. Centrálním oborem před zbraněmi a spolupráci s dalšími buňkami ohrožující místního zaměšinu a místní obyvatelstvo. Máte právo na soubě. Peknou! Všichni! Dělali! Z důvodu brutálnosti následující popravy vám raději promítnu následující dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což jí nikterak nebrání zůstat veskrze lidskou. Bratře, nechceš se připojit k naší demonstraci? Proti komu demonstrujeme? Demonstrujeme za lepší hajzly a křičíme, my se chceme vysrat, protože je to neustále obsazený vězněma z ANP. Tomu rozumím. My se chceme vysrat.
Já bych se smál, kdyby se tady nepovedenější celá demonstrace byla založena tebou, kvůli tomu si chtěním ty srady. Následně se pak večer konal ještě jeden velký noční útok na hlavní město Sarkány. Každopádně bylo to opět v noci a mám zkušenost z toho posledního videa, z toho protektoru, co jsem dával, že to bylo pak už takový nudný, jak tam nebylo nic vidět. Takže vám vyloženě sem hodím prostě jenom pár záběrů, aby bylo vidět, jak to tam vypadalo. Jo, množí se, no. Bíhali. Takže jo, tohle by bylo všechno pro tohle video, byly to už jenom opravdu takový zbytky z těch dní, co jsem se sbíral. Dost zajímavých věcí se nepodařilo natočit, jelikož samozřejmě ty věci byly spontánně, takže jsem neměl zaplou kameru, takže byly to jenom ještě takový zajímavý momenty, který si myslím, že stály za zveřejnění. Každopádně díky moc, že jste video dokoukali až do konce, pokud se vám video líbilo, tak určitě hoďte like a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže zatím servus.